Vážené dámy, vážení pánové, kolegové, kolegyně, dobrý den. Vítám vás na odborné přednášce Kathleen McInnes, kterou pořádáme ve spolupráci s filmovou nadací a s Filmovým centrem České televize. Součástí kvalitní producentské strategie je zhodnocení možností trhu. Z hlediska Kreativní Evropy Média, kterýžto program tu zastupuju já, Pavlína Kalandrová, vedoucí kanceláře Kreativní Evropa Média, z hlediska tohoto programu je důležité o této problematice, o publiku budoucího filmu, uvažovat již ve velmi rané fázi projektu. Vy, kteří jste připravovali už žádost na podporu vývoje vašeho filmu či seriálu, tak víte, že marketingové a distribuční strategii, jakkoliv je to ve velmi předběžné fázi, se v žádosti věnuje velký prostor. Nejde přitom o podbízení se divákovi, ale právě naopak o to, abyste byli schopni nebo měli tu možnost svůj projekt připravit tak, jak si přejete, jen vlastně, abyste byli schopni předem si vydefinovat, zjistit, ověřit, určit, kdo je váš divák, kde je a jak se k němu dostanete. Co se týče metody Kathleen McInnes, tak z našeho pohledu je možné ji využít jak pro začínající filmaře, v čemž má ona velkou expertízu, tak si myslím i pro filmaře již etablovanější, kteří se ovšem třeba chtějí více vstoupit ve známost za hranicemi. Kathleen McInnes je specialistkou strategie mezinárodního marketingu filmových projektů se zaměřením na jejich tvůrce. Má 25-letou zkušenost s dramaturgií a programováním mezinárodních filmových festivalů, s filmovou produkcí a propagací, ale také s psaním textu o filmu. Přichází s dynamickým přístupem k mentoringu především nastupujících filmařů, s nimiž spolupracuje od psaní scénáře až po festivalovou premiéru a prodeje filmu. Teď bych ráda už Kathleen pozvala sem za mnou na pódium a předala jí slovo. Kathleen, welcome here in Prague and please, the floor is yours. Thank you. Okay, so I... Dobrý den, nemluvím česky, což je velice smutné. Nahoře mě tlumočí dva lidé a já jsem jim slíbila, že budu mluvit pomalu. Není to příliš snadné, ale vynasnažím se. Takže vás všechny upřímně vřele vítám. Jsem nadšená, že jste tady a že k vám budu moci hovořit o tomhle. Kolik z vás jste filmaři? Kolik z vás jste producenti, režiséři, scénáristé? Kolik z vás dělá něco jiného, nechce mi to říct? Vida, tady jsou tajnůstkáři. Dnes budeme hovořit o tom, co považuji za novou zodpovědnost filmařů a vizuálních vypravěčů, zapojit obecenstvo z mnoha různých důvodů na mnoha různých úrovních. Je to něco nového, takhle jsme nebyli vychováváni, vyučováni a bavíme se o tom teď proto, že žijeme v novém světě. Ano? Žijeme ve světě sociálních médií. Před 20 lety byla sociální média slovem výrazem, o kterém nikdo nevěděl. Teď jsme změnili náš svět a my, co by vizuální vypravěči, se můžeme s tím měnit a bude to pro náš prospěch. Takže za prvé.
That will drive me crazy. Z toho bych zašílel. Chtěla bych vám navrhnout, that we are in control, abychom byli, abychom měli pod kontrolou své obecenstvo. Kdo z vás souhlasí? Vy jste mojí armádou. Přesvědčíme všechny dnes, co už dávno víme. Pevně věřím tomu, že vizuální vypravěči, filmaři, mohou využívat diváky pro mnoho věcí. Mohou obecenstvo využít k tomu, aby získali peníze. V Evropě máte daleko jiné fondy, máte daleko jinak financované filmy než v Americe. To ví každý, kdo tady je v Americe. Žádné filmy takhle sponzorované nejsou. Jenomže ta situace se umenšuje. Ty fondy a dotace jsou stále menší. Souhlasíte s tím? Znáte tady všichni Kickstarter, crowdsourcing? Jak se dostat na tyto platformy, aby pro vás fungovaly? Musíte mít obecenstvo, které vás sleduje, které do vás investuje, které je vám oddané, aby to byla vaše armáda, aby to byla vaše divácká armáda, která pro vás bude pracovat. Tak uvidíme, jak to jde. Jsem tak hrdá, když technologie funguje. Let's go back for a sec. Vrátíme se na chvilinku. I want to define this for Chtěla bych toto pro vás audience, definovat. Vy jste dnes moje obecenstvo. Pak tady máme umělce, vizuálního vypravěče, filmaře, člověka, který vypráví příběh na plátně, a pak tu máme průmysl. To jsou všichni ostatní. Je to člověk, který vám prodává lístky, je to tisk, jsou to lidé, kteří dělají dramaturgii filmových festivalů. Lidé, kteří pracují jak pro diváka, tak pro umělce, a vy jako filmaři jste neuspěli, pokud nemáte obecenstvo. Souhlasíte? Pokud máte obecenstvo o dvou lidech, máme Janka a tatínek, tak jste uspěli trošku. Pokud máte 2 miliony, tak jste uspěli poněkud více, ale potřebujete obecenstvo, jinak je to pouze koníček. A jako umělec musíte mít obecenstvo. Musíte mít přece nějaký důvod, abyste se jako divák na něco těšil, na něco se šel podívat. Vy musíte mít vždycky všechno v této svaté trojici. Já souhlasím společně s Viggo Mortensenem, že se to pouze nestane. Historicky můžeme souhlasit nad tím, jak to vždycky fungovalo. Vy jste byli filmařem, natočili jste film, předali jste ho člověku, který ho prodal, případně distributorovi, a potom šel do kin a našel si tam své diváky. A velmi zřídka, pokud nešlo o festival, jste byli ve styku s obecenstvom. Váš film je venku v kinech, vy pracujete na novém filmu, a možná, že ti, kteří viděli vaši první práci, vás budou sledovat dál, možná ne, možná ano. A potom pracujete s druhým filmem, možná se vám zase podaří si vzít sebou zase trošku z těch diváků, a takhle to může pokračovat dál a dál. A pak uděláte 5, 6, 7 filmů, už máte vybudované obecenstvo. Já vás chci přesvědčit, že můžete vytvořit vaše obecenstvo daleko dříve, po prvním krátkém filmu nebo po prvním celovečerním filmu. Je tady někdo, kdo dělá dokumentární filmy? A to je ten, který se předtím skrýval. Takže... Už jste to někdy slyšel? Všechno začíná s příběhem? Takhle to prostě vždycky začíná. Obecenstvo a tvorba obecenstva a práce na obecenstvu, vždycky to začíná s příběhem, a v tomto případě s původním příběhem.
Co se dá srovnat s mytologií. A od mytologie tady máme branding. A potom identifikace s brandem, se značkou, a to ještě nemáte ani první celovečerní film a už je za vámi takováhle práce. Za chvilku vám to začne dávat smysl. Něco vám nakreslím, doufám, že na to dobře uvidíte. Většinou mám velkou obrazovku a děláme v ní několik kruhů. Chci, abyste měli dobrou představivost. Vždycky uděláme jeden kruh a potom další kruh bude další vrstvou nad tím předchozím kruhem. Uvidíme, jak nám to půjde. Dozvíme se to. Takže když učím své studenty, tak tomu říkají kolo smrti. Já tomu raději říkám jinak, ale jenom abyste měli představu. Takže to je začátek, naše bunka, naše jádro. Vy, vizuální filmaři, se snažíte dostat odsud sem. A snažíte se to udělat, jak nejlépe to jde. Snažíte se sklidit všechny odměny po cestě, abyste maximalizovali vaše zážitky při průchodem tímto kruhem, abyste se na druhou stranu dostali lepší a s větší silou než jako na začátku. Kdo z vás udělal celovečerní film? Kolik z vás jste dokončili krátký film a přichystáte se na celovečerní velký? A kdo se bojí přemýšlet o celovečerním filmu? Často bojí, no to jsem třeba já. Takže ten náš cíl, chcete se dostat odsud tam, tak jak to nejlíp půjde. A uděláme to následovně. Použijeme na to okruh filmových festivalů. A uprostřed toho kruhu těch filmových festivalů jsou lidé, kteří dělají rozhodnutí o tom, jak se dostanete skrz. Vidíte to všichni dobře? Dramaturgové a ti, kteří dělají rozhodnutí, činí rozhodnutí, to jsou lidi, kteří jsou ve středu vaší zkušenosti, když pokračujete se svojí kariérou, chcete být vizuálním vypravěčem, dostanete se do jejich systému, což je ten festivalový systém, snažíte se tam dostat na ten nejvyšší úrovni, abyste se na druhé straně objevili daleko lepší, než když jste do ní vstupovali, když jste vstupovali do této koule. Máme tam ještě další lidi, kteří vám budou stát v cestě, nebo vám naopak pomůžou. Máme tu takzvané press-screeningy a lidé, kteří hlídají brány. A then down here we have what did I call them? Trusted, that's a big word, by the way. Trusted outsources, and I'll explain that in a minute. A tam dole máme něco, čemu říkám věrohodné zdroje, ale to vám za chvilku ještě vysvětlím, jak to myslím. Paths. A již zavedené cesty. Okay, here's the scary part. Teď přijde ta strašidelná část. These people exist to keep you out. Tito lidé existují proto, aby vám neumožňovali cestu dovnitř, a ti existují proto, aby se vás snažili dostat dovnitř. It looks simple.
Vypadá to jednoduše. Prostě se dostanete dolů a pak se dostanete skrz a nahoru. Jenomže v našem světě se stane to, že tyto koule a ty další, které budou následovat, se otáčejí ve všech možných směrech, neustále, ve všech dimenzích a v různých rychlostech. Takže vy se snažíte dostat z jedné strany na druhou skrz řadu koulí, které mají různé rychlosti a jsou to ty sféry vlivu. A vy nemáte žádnou mapu, žádný ukazatel, který by vám pomohl, dává vám to smysl. Možná se pár z vás rozpláče, ale doufám, že ty ostatní vydrží. Když se bavíme o inteligentní práci s divákem, jak se dostat skrz tento svět koulí. Já myslím, že my máme nástroje, abychom se dostali skrz přes sociální média, a to je ten rozdíl před tím, co jste se možná dřív naučili ve filmové škole, nebo co jste znali před 15-20 lety. Tehdy to ještě nebylo možné. Takže teď tady máme další kouli. Projdu to rychle, protože chci, abychom začali. Ti, co jsou u těch pre-screeningů, kteří vidí vaše dílo jako nejdřív, jejich práce je vybrat ty lepší. Ty, kteří dělají ten outsourcing, se vás snaží dostat dovnitř, potřebují se dostat informace o nových filmech, o nových talentech, které přicházejí. Takže tohle je zkratka a tohle je trošku odbočka, ale jak jsme se říkali, všechno to začne s příběhem. Není to jenom příběh vašeho filmu nebo toho, kdo jste jako filmař. Je to taky váš příběh, kdo jste uvnitř tohoto průmyslu, uvnitř tohoto světa, uvnitř prostoru, kde se lidé baví o nových umělcích, o nových pracech. Jak dosáhnout to, aby o vás lidé mluvili? Jak toho dosáhnout? Máte někde nějakou představu? Uděláte něco drastického a najednou o tom všichni potom napíšou v novinách? No, tak daleko nemusíme zacházet. Takže všichni už to uložili do paměti. Přicházíme k dalším kruhům, kružnicím. Takže ty první dvě jsou tady z té předcházející strany. A teď tady máme další kruhy, další vliv. Takhle přijměme lidi, aby o nás mluvili, aby u nás bylo určité povědomí, abychom se dostali skrz ty bariéry na místo, kam chceme jít. Tady to jsou dramaturgové jiných festivalů. Kdo z vás měl krátký film, který byl na více než jednom festivalu? A kolik z vás mělo více než jeden celovečerní film na různých festivalech? Vrátil se někdo z vás nazpátky na ten první festival, na kterém byl? Byl to jiný zážitek, protože jste tam byli jednou předtím. Říkal někdo, chci vidět vaši novou práci, už vás znám. Co teď připravujete? Znám vaši práci předchozí. Na tohle jsou velice dobří dramaturgové, aby nám pomohli pracovat na našem příběhu, na naší metodologii. Máme tady ještě další elementy, o kterých bych měl hovořit. To jsou lidé, kteří ovlivňují, kteří tvoří nějaký vliv. Jsou mezi nimi agenti, manažeři, producenti, alumni, other filmmakers. A potom další spřízení filmaři, lidé od médií. Podíváme se, koho tu ještě máme. Lidé od reklamy nebo od propagace, lidé jako já, lidé, kteří jsou placeni od toho, aby o vás mluvili, ale jsou placeni od toho, aby o vás mluvili hezky. Prodejní agenti, potom dále distributoři,
Takže pamatujte si, že každý z těchto kruhů, z těchto koulí se pohybuje v různém směru. Nemusí se pohybovat stejně, mohou se pohybovat taky protiběžně. A vy se snažíte dostat skrz na tu nejvyšší možnou představitelnou úroveň. Kolik z vás myslí, že tam ještě minimálně další kružnice, respektive koule? Tak, měli jsme tuhle a ještě tuhle, kterou jsme právě teď nakreslili. A teď namalujeme další. Víme, kdo jsou ti lidé, kteří o nás budou hovořit, a jak se k ním dostat. Jak se dostat k lidem, kteří o nás budou hovořit tak, jak chceme, aby se o nás hovořilo, aby náš příběh nám vytvořil cestu, která naší práci a nás jako vizuální umělce dostane skrze Jak to uděláme? Jak na to? Social media platform. Využijeme k tomu sociální platformy, platformy sociálních médií, jak už jsme se o tom zmiňovali, ale jsou i jiné způsoby. Networks. Je to networking. Spheres of influence. Sféry vlivu. Za chviličku se o tom rozmluvím více. Školy, other festivals, jiné festivaly, awards, ceny, ocenění. All of these things are driving conversation. Všechny tyto body vedou ke konverzacím o tom, kdo jste. Také se můžeme přiřadit ještě kulturu v barech a hospodách. Ale pak sem taky můžeme přiřadit, vydržte, kam to zařadíme. Tohle je takové zvláštní. Tenhle bod je zvláštní. Předchozí hodnota, předchozí vaše hodnota. Proč to potřebujeme, abychom mohli vyprávět náš příběh o tom, co máme na srdci, abychom mohli mluvit o našem další projektu, abychom se dostali na vyšší úroveň, abychom měli větší publikum, které nás podporuje více a které nás podpoří. Potřebujeme předchozí ocenění, hodnotu, protože žijeme ve světě, kde nikdo nechce být první, který vás pochválí. Nikdo nechce říct, jako první, vy jste dobrý, tenhle ten člověk získá cenu, tenhle ten člověk dostane naši podporu. Nikdo nechce být ten první. Ale všichni chtějí vypadat, jakože jsou ti první. Takže k čemu nám pomáhá to předchozí hodnocení? Protože všichni, komu věří, řeknou, ne, vážně, tenhle ten je dobrý, tenhle ten to bude. Kdo to je? Jsou to dramaturgové filmových festivalů, většinou, protože na filmových festivalech se průmysl rozhlíží po lidech, kteří už mají nějaké hodnocení, jestli tento vizuální vypravěč nás bude zajímat a jestli zaujme širší publikum. Bude to fungovat? Bude to finančně úspěšné? A jak to zjišťují?
zjišťují, aniž by si říkali, že to mají všechno v hlavě. Dívají se na vaše zkušenosti z filmových festivalů. Především filmových festivalů mimo vaše zemi. Jak jste byli přeloženi, jak to bylo interpretováno. Jste ještě všichni se mnou, chápete mě, co tím myslím. Ještě nejsme hotovi s těmi kružnicemi. Takže takhle, to jsou ty platformy, to jsou ty nástroje, vozidla, která potřebujeme. Víme, že hodně se toho děje na filmových festivalech. Víme, že můžeme využít platformy sociálních médií sami, abychom podpořili ten náš příběh. Máme sítě, které můžeme využít, začneme v malém, ale pak se to rozrůstá a začnou se ty jednotlivé sítě, networky ovlivňovat. Jakmile jsme už v těchto sférách vlivu, tak zase pokračujeme v naší cestě. Máme už předchozí ohodnocení, to nám taky pomůže. A pokud mluvíme k lidem, tak tomu se přidá další výhoda. Jak funguje v rámci populární kultury, kdy máte prostě přidanou výhodu, která vám k širšímu publiku dopomůže. Takže teď tady máme další okruh, máme programové pracovníky, dramaturgy filmových festivalů, máme ty, co hlídají dveře, vstup, a ty nám to nám pomůže, aby jsme se dostali kolem a kolem. A pak tu máme další otázku. A to je celkové tvarování našeho publika. Tady jste vy. Chcete se dostat přes tenhle ten prostor a chcete se dostat na tuhletu úroveň, aby až budete na druhé straně, tak abyste byli až tady nahoře. Co to znamená, být tady nahoře? To znamená, že máte více sociálního kapitálu, že máte více průmyslového kapitálu, lidí, kteří vám pomohou s dalším projektem, že máte širší publikum a že budete mít větší podporu, co se týká vašeho materiálu a vyprávění vašeho příběhu. Takže tohleto, tenhle ten krok chceme docílit pomocí našeho publika. Víte někdo, kde je to publikum? Víte někdo, jak na to? They're up here. Oni jsou tady. Vaše publikum, vaše diváci jsou tady. I need to be taller. Měla bych být vyšší. Have longer arms. Mít delší ruce. And they are active. Oni jsou aktivní. They are active. And they influence everything that we do. A mohou ovlivnit všechno, co my podnikáme. A dělají to celou řadou způsobů. Dělají to tím, že mají povědomí, tím, že se vás zastávají. Tím, že si to říkají mezi sebou. They do it by buying tickets. Tím, že se kupují lístky. And they do it by way of being your vanguards. A dělají to také prostřednictvím toho, že jsou vašimi pěšáky. Je to první vlna lidí, která o vás bude mluvit.
Všichni tomu rozumíte, nemáte k tomu žádné otázky, než budu pokračovat dál. Všichni nějaký mají, to znamená všichni mají nějaký příběh. Teď bych se chtěla na sekundu zastavit tady u toho slajdu. To, co jsme si tady teď popisovali, tímto zvláštním způsobem, jak funguje celý univerz, jak se dostat dovnitř a dostat na vyšší úroveň a dostat lepší ocenění, tak jde o to, že vyprávíte příběh a vytváříte si komunitu, každý z vás, a to je vaše základna fanoušku. To je základna vašich diváků. A když vy si je můžete vytvářet pod podmínkou, že víte, kdo jsou, kde jsou a jakým způsobem fungují. Není možné to zneužívat, protože nemáme tady skupinu lidí, kteří se dívají jenom na film a pak už nikde není. Na celém světě máme 10 000 filmových festivalů. Říkáme, že je ve skutečnosti asi 3 000 aktivních filmových festivalů po celém světě, které jsou aktivní a které vás mohou ukazovat. Z těch deseti tisíc filmových festivalů, kolik z nich jich bylo vytvořeno rovnoprávně, že jsou zaměnitelné na stejné úrovni? Slyším ještě tlumočnickou kabinu, tak čekám, až tlumočnice domluví. Dobře, takže nejsou si rovní ty festivaly. Které jsou lepší, které jsou horší? Co myslíte? Jak se rozhodnete, který budete chtít? Uděláte si seznam? Tohle je největší věc, lidi. Musíte si sepsat seznam vašich cílů a vašich očekávání. A v tomto procesu se rozhodnete, jaký film budete mít, jaký film vám bude vyhovovat, kde má ten film největší šanci se co nejvíce využít. A tohle to přeskočíme a vrátíme se k tomu potom. A tady máme 4 kategorie festivalu, kde k tomu může dojít. Trošku změníme rychlost, ale já bych tohle nejdříve probrala. Máme tady průmyslové festivaly, objevitelské festivaly zaměřené na diváky a festivaly se speciálními zájmy. Protože filmové festivaly nejsou jenom v jedné kategorii, mohou mít více kategorií. Ale měly by být v té primární, měly by to být průmyslové. Kolik takových festivalů znáte? Je to Cannes, určitě jste o něm všichni slyšeli, a Sundance. Tam nejdete jako publikum. Tam jdete proto, že jsou tam lidé, kteří aktivně vyhledávají nové talenty, nové filmaře a má to velký vliv na všechny ty ostatní oblasti, o kterých jsme mluvili. Má to ohromný vliv. Pokud tam máte film, tak to ovlivní všechno ostatní. Jestli váš film byl v Cannes, tak budete mít hodně sociálního kapitálu, budete mít velké ocenění, velkou hodnotu, takže průmyslové festivaly mají velkou hodnotu. Kolik z vás zná Sundance? Sundance má stejnou hodnotu jako Cannes? Ne. Je to jiný kapitál, který Sundance vytváří. Je to vysoce kapitálový festival pro nezávislou filmovou tvorbu Ameriky. Každý filmový festival má také svoje poselství, svoji sílu. A proto
ne všechny filmy patří na Sundance. Let's do some numbers, just so we understand. Teď se podíváme na určitá čísla, abyste pochopili, kam mířím. A chtěla bych vám ty čísla ukázat, ne proto bych vás oslnila, ale abyste pochopili, jak je to důležité. Sundance má přes 10 000 přihlášek na krátké filmy každý rok. 10 000 přihlášek. 9832, maybe. Možná 9 000 něco. Takže ohromné množství krátkých filmů. Kolik krátkých filmů mohou přijmout? 70. They get approximately 4 to 6,000 submissions. Mají přibližně mezi 4 a 6 tisíci přihláškami na celovečerní filmy. To zahrnuje i dokumentární filmy. Kolik jich berou do soutěže? 110. Co vám tato čísla říkají? Co pro vás znamenají? Znamená to, že pouze 70 krátkých filmů stojí za to, abyste se na ně podívali? Ne, určitě ne. Určitě jich je víc než 70. Znamená to, že jenom 110 celovečerních filmů stojí za zhlédnutí? Ne, vůbec ne. Ale poselství Sundance filmového festivalu je, že oni chtějí reprezentovat, chtějí vybírat filmy, které nejlépe reprezentují jejich poselství. Dramaturgické oddělení Sundance vám říkají svým výběrem, že to jsou filmy, které budou na trhu s největší pravděpodobností finančně úspěšné. A chtějí předvádět filmy nastupujících filmařů. Ale to jenom z perspektivy Američanů. Nikdo by neřekl, že programové oddělení Sundance mluví stejnou řečí jako na Berlinále nebo na festivalu v Karlových Varech. A jak víte, kam vy s vaším filmem patříte, kam se nejlépe hodíte, aby to pokrylo ty cíle toho festivalu? Jak to nejlépe zužitkovat? K tomu se ještě vrátíme. Pak jsou tu objevitelské festivaly, což je například Toronto, které oslovuje přímo objevované talenty. To je prostě daná věc. My říkáme, že to je ohromný talent, který byste měli objevit, který byste měli znát. Festivaly zaměřené na diváky, to je takové průměrné diváctvo. A co nám to říká? Jaký potenciál vašeho diváctva tam je? Pokud máte český film a šli byste s ním do Seattlu a tam byste vyhráli cenu diváků, tak prospěje vám to. Podíváme se zase na nějaká čísla. Mně se ta hra s těmi čísly začíná líbit. So let's go to Seattle. Takže podíváme se na Seattle. Víte, kde Seattle leží? Dobře. Think Nirvana. Vzpomeňte si na Nirvánu. Takže pojedete s českým filmem do soutěže do Seattle a vyhrajete cenu diváků. Což je cena. Because there's a big space needle that sits in the middle of town. Je they're kind of famous for that. Cena. So Seattle has 170,000. Forgot I was in Europe.
tam bude 170 tisíc diváků. Ten festival trvá 22 dnů a z toho celkového počtu diváků 170 tisíc, asi 60 až 70 tisíc hlasují o této ceně. Takže pokud budete mít český film, který vyhraje tuto vesmírnou jehlici, tak co to znamená pro distributory? Znamená to, že tento český film americké diváky dobře oslovuje a distributor si řekne, že by ten film by mohl nebo měl koupit. Dobře, takže jste filmář, autor tohoto filmu a právě jste vyhráli toto ocenění vesmírné jehlice. Máte potenciál 170 tisíc diváků, kteří už předem jdou na ten festival. Potom máte 60 až 70 tisíc diváků, kteří budou hlasovat o vašem filmu. Ten film se tam pouští dvakrát až třikrát. Takže řekněme, že když jste velmi dobrý a ten film se každému líbí, tak máte 1500 lidí. And of those 1500 people, enough of them voted high enough that you won the award. Kteří hlasovali dostatečně. Dostatečně pro vás, abyste tu cenu dostali. Máte, potřebujete tyto diváky, jsou tyto diváci cení, jsou to aktiva pro vás, když prodáváte svůj film? Ano, jsou samozřejmě. Ano, takže když budete natáčet potom další film, nebo uvažujete o tom, že natočíte jenom jeden film za celý život? Ne, samozřejmě, že ne, protože natočíte další film. A když začnete úplně od začátku, tak je v tom nějaký rozdíl, nebo když už máte podporu 1500 diváků? A těch 1500 diváků je tak nadšených, že jsou vašimi mluvčími a že vás budou dotovat financemi a že budou mluvit s dalšími lidmi a potom vás budou sledovat další lidé. To znamená, že to nebude jenom běžné aktivum, ale že to bude aktivum, které bude mít přidanou hodnotu finanční. Takže budete mít český film, který vyhrál diváckou cenu v Seattlu a já řeknu, že vám za ten film dám $10. Já budu muset najít publikum po celém světě, bude to pro mě těžká práce, já vám za ten film dám $10. A vy mě řeknete, to ne. Protože z tohoto jediného festivalu já tam mám 1500 lidí, kteří jsou mými advokáty, kteří vyprávějí příběh mého filmu ostatním, kteří už tuto těžkou práci dělají místo vás. Takže myslím, že byste mi měla dát více než $10, protože já na stůl dávám tohle. A to je ten začátek vytvarování inteligentních diváků nebo inteligentního tvarování vašeho publika. Tak já se k tomu ještě vrátíme. Jak zvýšíte to obecenstvo, na kterém záleží?
ne jeden, ne dva, ale všichni z vás, všichni, kteří jste dobře bavíte a myslíte, že jsem chytrá a milá a příjemná, tak řeknete ostatním lidem o mě, takže zvýšíte moji sociální hodnotu toho, jak mě lidé vnímají. A já se to samé mohu myslet o vás, jste velmi šarmantní, vypadáte hezky, budu vás sledovat, budu vás propagovat vás a vaší práci, takže budeme zvyšovat si navzájem naší sociální hodnotu a protože to děláme v rámci svého průmyslu, tak teoreticky nás to posune všechny, protože jsme na tom zapracovali společně. Tady se říká to, o čem se tady spolu teď bavíme. Já jsem přesvědčena, jsem trošku nervózní z technologie, což je trošku zvláštní, když právě o technologii mluvíme, to je takové ironické. Hodně jsme se bavili. Jak se mi vede? Dobrý. Hodně jsme se bavili o teorii toho, co tato práce s divákem, toto zacílení filmu na diváka, co to znamená. Je to nové uvažování pro filmaře. Řada filmařů si myslí, že to není jejich práce, že by to měla být práce někoho jiného. Bavme se o práci vizuálního vypravěče filmaře. Vy pracujete koncept, jaký příběh chcete vyprávět, práce před produkcí a můžeme ještě jít dál před tím. Musíte vyvíjet ten příběh a musíte ho vyvinout správně, abyste věděli, co chcete vyprávět. Potom máte čas před natáčením, potom natáčení samotné, potom postprodukce, kde stříháte a předáváte další kousíčky skládanky do vašeho příběhu. Je to všechno? Víte, že to je zkouška. Samozřejmě, že ještě nemáte hotovo. Možná, že jste měli hotovo tak před 20 lety, co by filmař. Možná, že už v této chvíli jste byli hotoví. Ale teď v žádném případě, protože pokud máte pocit, že jste skončili na konci postprodukce, tak vám tak další část vaší kariéry a profilu vám uletí. Berte to jako ledovou kru, tu malou část máte nahoře, ale to zásadní okotvení je to, co máte dole. A jak víme velmi dobře, ta část té kry, která je pod vodou, je daleko větší. Takže co po postprodukci? Máte tady distribuci, promítání filmu, máte diváky, snažíte se k ním dostat. Pokud plánujete to, kam chcete, aby se váš film dostal při hledání diváků, tak si pomůžete ohromně při celém tom procesu. Budeme se o tom bavit ještě později. Někteří z vás jsou filmaři. Podaří se vám mít váš filmařský jazyk co nejvíce nedotčen. Kolik z vás je tady režisérů? Mezi těmi režiséři, podle koho z vás je důležité, abychom věděli, jaký je náš filmový jazyk, jaký vztah máte k příběhu, který vyprávíte. Je to pro vás důležité? Pokud mi Jan vypráví příběh o malém chlapci s červeným balónkem a vypráví mi tento příběh, protože pro něj je důležité, aby vyprávěl příběh ztráty a dospívání. A já to uslyším a přenesu si tu, jakož mi vypráví příběh o malém chlapci s červeným balónkem, který ztratí červený balónek. Je to to samé jako ztráta? Ne, je to malý rozdíl, ale není to to samé. Takže chceme, aby tento jazyk byl pokud možno nedotčený, co nejdále pro vás, jako pro filmaře, vizuálního vypravěče.
to je pro vás velmi důležité. To, jak to děláme, je, že jsme do toho, že jsme do toho angažovaní celou dobu, ale že začneme s tímto konceptem od samotného začátku. A ten nový způsob komunikace obsahu, o kterém jsme se bavili, k tomu se ještě vrátíme. K tomu se také vrátíme, zůstaneme zde. Kolik z vás chcete se zúčastnit? Chcete se, nebo se bojíte a chcete jenom sedět, chcete se zúčastnit? Hlavně se mě na nic neptejte. Dobře, tak budu předstírat, že vím odpovědi, které byste mi dali. A pokud ne, tak na mě zakřičte tu odpověď, kterou si myslíte. Bavíme se o tom, jak děláte rozhodnutí k tomu, aby váš film našel vaše obecenstvo. Jaké mohou být vaše cíle, aby měl ten film po cestě, když bude hledat svoje obecenstvo. Takže budu využívat ten kruh filmových festivalů, co by způsob, jak získat publikum. Takže jaké cíle se snažím dosáhnout na filmových festivalech, dostat se k novinářům, k cenám. Samozřejmě se pokouším najít publikum a uvnitř toho publika chci to publikum nějakým způsobem zapojit, protože k tomu nemám jinak příležitosti. Chci novináře, aby lidé slyšeli můj příběh, aby měla profil, ceny, protože to může ohodnotit moji práce pro lidi, kteří chtějí koupit náš můj film. A chci mít diváky, které mohou zapojit. Teď mám na to jedinečnou příležitost, tak abych mohla chtít zvětšit svoji síť, ať už to jsou jiní filmaři a průmysl. A chtěla bych se třeba sejít s dalšími dramaturgy, dalšími producenty, dalšími spolupracovníky, dalšími umělce a zapojit je do světa v globální úrovni, protože jinak tu příležitost nemám, když jsem doma třeba v Praze, pracuji na svém filmu, nemám čas si sednout u večeře s lidmi z 20 různých filmů, 20 různých zemích a baví se o tom, jak oni pracují, co dělám já, co oni. Tohle může být seznam cílů, které máte předtím, než přijedete na festival. Jak vybíráme festivaly podle našich cílů? Tohle vám může přijít, jako když je nám znova 5, ale i když se nám to může přijít jednoduché, tak na to vždycky zapomínáme. Pokud chci tisk, musím jít na festival, kde navštěvují novináři ten festival a zároveň tam píšou o filmech, které jsou na tom festivalu a konkrétně píší o sekci, ve které je ten můj film. Dává to smysl? Prosím vás, tohle vypněte, tohle musí jít pryč. Tak, tady to máme. Je, není nic horšího, než se vidět takhle na takhle v obrovském plátně. Proč se na to máte dívat? Vrátíme se tady k tisku. Teď jsem hrozně nervózní. Pokud je to, co je pro mě důležité, aby můj festivalový zážitek vedl třeba k tomu, aby se měla recenzi, prodáte svůj celovečerní film přes recenzi v časopisech jako Variety, Hollywood Reporter, Screen International. Jsou to celkem 4 časopisy, které dělají přehled filmu, který vám může ten film prodat. Takže mám celovečerní film a jdu na filmový festival a potřebuji, aby o mě napsali konkrétně, aby napsali o tom mém filmu, jeho rozbor. Takže se musím ujistit o tom, že tam ti novináři jsou a že jsou konkrétně v té sekci, ve které jsem já. Takže jak je přimět tomu, aby napsali zrovna o mém filmu? Máte tušení?
Mám je pozvat, no, pojďte se podívat. Skvělé. A jak se k ním dostat, jak se dostat k lidem, kteří píší o vašem snímku? Uděláte dobře svůj domácí úkol? Jaký je to domácí úkol? Musíte najít, kdo píše ty články, jak je najít, jak se k něm dostat dobře. Takže si něco spočítáme. Vy se snažíte dokončit film, aby byl připraven na světovou premiéru, na zásadním filmovém festivalu, kde víte, že je pro vás zásadní to, že o tom někdo napíše. Kolik času máte na ten svůj domácí úkol? Musíte si najít čas, anebo se musí najít čas někdo ve vašem týmu. Je tady někdo, kdo vám v tomto ohledu pomůže? Někdo z vašeho týmu? Je to velký rozdíl mezi Severní Amerikou a Evropou. Od toho je tu člověk z reklamy, vaší reklamy. Evropští filmaři takové lidi nemají často v týmu a ti lidé jim mohou ohromně pomoct. Není to jenom, že si chci udržet svoji práci, protože já pracuji na propagaci. My máme skutečně důvod být ve vašem světě. Takže spočítáme si to. To vám bude potom dávat daleko větší smysl. Takže pokud zjistím v listopadu, že jsem se dostala se svým filmem na Berlinale, a budu tam promítat ve druhém týdnu v únoru. A musím se ujistit, že se film dostane na Berlinale. Myslím, že se tam musí filmy poslat do konce prvního týdne v lednu. Takže během listopadu a lednem máme Vánoce. Spousta lidí si to užívá, jak Vánoce, tak potom oslavy Nového roku. Takže máte zhruba jenom tak tři týdny, abyste dokončili svůj film, pokud už ho nemáte hotový, abyste ho dostali skrz laboratoře. Ty teď mají spoustu prací, protože se všichni snaží dokončit film před festivaly, které se blíží, a před lidmi, kteří budou psát o snímcích. Oni nepíšou o všech těch snímcích, musí se rozhodnout, o jakých titulech budou psát a budou se rozhodovat uprostřed ledna. A říkám prostředek ledna proto, že editoři se musí rozhodnout jak pro Sundance, tak pro Rotterdam, o čem budou psát, o jakých filmech. Takže Sundance, Rotterdam a Berlin a ten malý počet lidí, kteří píšou o těch filmech, editoři se musí rozhodnout, na který snímek se budou soustředit, o kterých budou psát, jak to budou dělat. A ty velké filmy vždycky se o nich píše, ale ty filmy, co třeba točíte vy, ty menší, ty se dejme tomu, k ním můžete dostat jenom proto, že má někdo třeba dobrý vztah s propagátorkou, jako jsem třeba já, takže řeknou, dobře, napíšeme o tom filmu, co dělá Kathleen. Každý filmař říká, že dělá výborný film, takže člověk z propagace pak řekne, mám tři filmy, jeden je takový, tenhle je důležitý proto a proto. Ten rozhovor je potom už úplně jiný. A ten rozhovor se děje okolo doby, kdy se slaví Nový rok a je to ten týden mezi Vánoce a Novým rokem. V té chvíli se já bavím s novináři a s editory časopisů a ohledně Sundance nebavím později než 5. prosince.
Takže vy dostanete informace, jste se dostali na Sundance až 25. listopadu. Za pár dní to musíte oznámit a já už potom se musím snažit propagovat ten váš film. Takže to jde všechno velmi rychle. Někteří se o tom dozví daleko rychleji, ale někteří dostanou informaci až na poslední chvíli. Takže to je jedna věc. Musím se soustředit na to, aby ten tisk, který tam je, psal konkrétně o mém filmu. Dobře, chci získat cenu, musím se dostat do soutěže, to je velmi jasné. A chci se dostat před publikum a zapojit své publikum. Je to pro mě ohromně důležité slyšet, jak publikum reaguje na můj film. Ne každý film má možnosti debaty s filmaři. Třeba v Berlíně na některých projekcích máte debatu, na některých ne. Na některých ne. Většinou jenom zamáváte na publikum a tím to končí. A to přece není to zapojení, které já hledám. Pokud se chci sejít s dalšími filmaři, musím se ujistit, že mám tu příležitost, že si mě tam ten festival pozve nejenom na 24 hodin, jenom na jednu projekci, že budu na místě, kde se budu moct scházet se svými novými kolegy a s lidmi od průmyslu. Spousta festivalů odděluje filmaře od průmyslu. Já nechápu, proč, ale dělají to tak. Takže se musíme na tyto věci dívat tak, jako že oceňují naše cíle. Musíme zjistit, jakým způsobem dosáhnout většinu těch našich cílů. Znáte filmový festival, jmenujeme si 5 důležitých: Berlin, Cannes, Toronto, Benátky. A ještě také největší festival Pushonov v Asii, ale hned vedle nich můžeme jmenovat řadu dalších, třeba Rotterdam Sundance, Karlovy Vary, Guadalajara, Marda Plata. Je to spousta festivalů, které vám mohou dopřát všechno to, o čem jsme se tady bavili. Takže jak to zúžit, musíte si uvědomit, jaký film máte, jaký filmový příběh jste vyprávěli. Vyprávěli jste příběh, který mluví k obecenstvu na tomto konkrétním festivalu. Obecenstvo na Berlinale je jiné než obecenstvo na Sundance. A obecenstvo na Sundance je jiné než na Marda Platě a tak dále a tak dále. Takže jak se rozhodnout, co máme za snímek, kde najde svůj domov, a kdo si z vás myslí, že filmaři jsou nejlepší na toto rozhodnutí? To byl chyták, ta otázka. Ten filmař je tak poslední, který ví, jaký film má v ruce. Věřte mi, vy jste tak poslední, kteří tušíte, co máte v ruce. Producent bude tak druhý odzadu. Důvod, proč vy jste ti nejhorší, kdo by to měl posoudit, je proto, že jste prošli si toho až příliš při celé práci na tomto snímku, takže jste do toho citové investovali tolik i racionálně, že nedokážete oddělit to, co máte a to, na čem jste pracovali, takže kdo vám s tím může pomoct? Samozřejmě, že producent vám s tím trošku může pomoct. Další lidé z profese, lidi, kteřím věříte, člověk z vašeho propagačního oddělení, člověk, který vám pomáhá se strategií, musíte si uvědomit, že každý má nějakou náplň, takže pokud se jako zeptáte, jaký film jsme vytvořili, a někdo vám odpově, je to ten jeden z nejúžasnějších filmů, musíme jít na ty špičkové filmové festivaly, bude to skvělé. Skvělé, tak to je výborné. Tak to byla odpověď, kterou vám dal třeba kameraman, jenomže tak si nezískáme většinu těch možností. Každý má nějakou agendu, ať už člověk z propagace nebo producent. Musíte si uvědomit, že každý z nich má nějakou agendu a aby to ovlivnilo váš proces rozhodování. Kolik z vás sleduje, ať už třeba online, kolik z vás sleduje filmy, které byly na jiných festivalech? Díváte se na filmy ze Sundance, z Berlinale? Dobře. A vy, kteří jste nezvedali ruku, to je váš domácí úkol.
Podle mého názoru nemůžete vědět, co svět a co obecenstvo v tomto světě, jaké to obecenstvo je, pokud nevidíte práce, které jsou v současné chvíli venku, nevíte, co dramaturgové hledají a jaké filmy se dotýkají obecenstva, pokud to nevidíte sami na vlastní oči. Jak tu práci zjistíte? Půjdete online, filmy už nemají datum spotřeby. Online najdete filmy z minulosti, které byly na 10 festivalech Sundance, na 20 Berlinale. Ty filmy najdete a stojí to za to. Stojí to za to nacházet věci, které se hrají. Karlovy Vary si stojí celosvětové velmi dobře. V Karlových Varech máte sekci Work in Progress, rozpracovaná díla, kde to vidíte v červenci a na dalším ročníku jiných festivalů už můžete tyto rozpracovaná díla vidět dokončena. Takže je dobré si udělat dovolenou, jet do Varu a dívat se především na ta rozpracovaná díla, která potom budou v Benátkách, v Torontu, v Berlíně, v Řecku a podobně. Tím se stanete zvláštními, protože nikdo další to nedělá. Takže to si zapamatujte. Takže to se týká vašich cílů a vašeho očekávání. Chcete si někdo troufnout a říct k nám tomu něco? Takže jaký mám cíl? Potřebuju oslovit tisk. Moje očekávání je, měla bych to napsat sem, očekávání je, že oslovím dobrý tisk, který přidá hodnotu tomu, co dělám. A to je ten rozdíl. Mým cílem je získat tisk a moje očekávání je, že to bude dobrý tisk, který přidá hodnotu tomu, co dělám. Takže jakým způsobem docílím toho očekávání? Nejdříve si musím naplnit ten cíl a potom až to očekávání. Musím se udělat seznam filmových festivalů a musím se setkávat s lidmi, abych viděl, jestli se naplňují moje cíle a moje očekávání. Vždycky je potřeba se vrátit k tomu, že potřebujeme hnací sílu, že potřebujeme advokáty a dále Facebook. Máme sociální platformy. Instagram. Kolik z vás zná Facebook, Twitter. Instagram, Twitter, weby pro vaše vlastní filmy? Dobře, je to dobrý začátek. O přestávce jsme se bavili o tom, co je potřeba, abyste dosáhli na svém prvním filmovém festivalu. Ještě než se dostaneme k dalšímu tématu. Jaké máte zkušenosti s prvním svým filmovým festivalem předtím, než se poženete do dalšího? V našem světě filmových festivalů si říkáme, že to je premiérový statut. To je důležité. A to je velmi důležité, protože tam nám jde o objevy, tam jde o tu značku, vy musíte být objeveni, protože to může udělat jenom jeden festival. Nemůže se to stát tak, že se stejným filmem objedete 20 festivalů. Prostě záleží na tom, kde se ta premiéra vašeho filmu, na kterém festivalu se prostě uskuteční. Jak se k tomu postaví kritici, editoři, jak se udělají priority, ty, které filmy oni budou hodnotit, které hodnotí jako první. To znamená, máte větší šanci, že
budete ohodnoceni novináři, pokud se bude jednat o světovou premiéru než o lokální. To znamená, že se musíte snažit nejenom o váš příběh, ale o vaši značku, budování značky, o to, abyste prodali svůj film, včetně těch kritik filmových, abyste oslovili svým jazykem diváky, abyste vytvořili ikonický image. To je ten image, který bude za váš film mluvit v rámci marketingu. Také chcete vytvořit renomé kolem sebe kvůli dalšímu filmu na dalším filmovém festivalu, protože tento projekt už je hotový. Protože lidé, kteří s vámi chtějí mluvit na filmovém festivalu, tak oni s vámi chtějí mluvit o dalším díle, které teprve budete vytvářet. Nejen o tom díle, které už máte za sebou. Omlouvám se, pokud jste tímhletím zklamaní. Je to takové multi, protože se to pořád opakuje, ale budete čím dál tím lepší, protože budete sbírat zkušenosti a bude se to pořád opakovat. Takže teď se podíváme na sociální média. Tento slide tady máme proto, možná mnoho z vás bude překvapeno, když vy jako režisér nebo producent co všechno můžete udělat. Když si sestavíte tým, svůj štáb, tak tam máte skladatele, máte tam střihače. Takhle to je lepší, to osvětlení, děkuji. Taky tam máte ve svém štábu člověka, který bude pracovat za vás, aby maximalizoval váš profil na festivalech, bude dělat značku, budování značky, filmový jazyk. A tady si budete muset začít dávat priority. Kdy je lepší, v kolik hodin dávat posty? Jestli to je ve středu, ve tři hodiny odpoledne, je to jediný čas? Ne, neznamená to, že to je jediný vhodný čas. Ale tady na tom slajdu jsme se snažili o zmapování plánu. A to není překvapivé, protože tohle to můžete zvládnout s těmi jednotlivými prvky, s kterými pracujete, abyste maximalizovali všechny vaše příležitosti. Takže ve středu ve 3 hodiny. To je nejlepší čas. Zase nechci, abyste tím byli nějak překvapeni, ale abyste si to připomněli, jak to všechno funguje dohromady. Všechno je spojeno se vším, všechno prostě běží se vším a pokud můžete maximalizovat váš příběh, tam, kam se pohybujete, váš příběh a jakým způsobem se pohybujete, tak získáte celou řadu výhod. Ve vašem světě je všechno vizuální, na to nezapomeňte. Proto je Instagram pro vás lepší než Twitter a Twitter je lepší s fotkami než bez fotek. A Facebook je zase lepší s fotkami než bez fotek, protože vy nejste jenom autoři, vy jste vizuální vypravěči. Běžte tam, kde jsou. To znamená, běžte své publikum najít. Nečekejte, že oni přijdou za vámi. Běžte a získejte si je. Dejte jim něco, co je přiměje, aby byli pořád zainteresováni, aby se o vás zajímali. Oni budou vašimi pěšáky, budou říkat, kdo jste, protože na začátku nevědí, kdo jste. Takže se ujistěte, abyste se nechali poznat, aby oni věděli, co jste zač a jak mají pro vás pracovat. To znamená, že jim to můžete říct, sdělit, jakým způsobem pro vás mohou pracovat. To znamená, že si to mohou říkat, předávat
z osoby na osobu, že mohou tweetovat, že si mohou koupit lístky, mohou přijít. Je celá řada možností, ale musíte jim to přeložit, jak pro vás mohou pracovat. Další bod, přemýšlejte přes vztahy. Kolik z vás je svobodných? Nikdo to nechce přiznat, že? Kolik z vás jste ženatí, vdané? V celém tomto sále máme pouze tři ženáče. Kolik z vás má partnery? Aha, tak já už chápu, jak to v Čechách funguje. This is really about that. O tom to celé je. Chcete být ženatí, vdaná, chcete být zasnoubení, chcete něco na jednu noc, známost na jednu noc, chcete jenom zábavu, sex, chcete děti. Tady je to stejné. Jak na vás působí jednotliví lidé ve vašem publiku? Jsou aktivně zapojení, nebo jsou to jenom takové jednorázovky. A k tomu potřebujete určitý nástroj, jak si je udržet. A stejně tak potřebujete podobné nástroje, když jste ve vztahu. Tak jak už jsme si říkali, pootevřete jim dveře do vašeho světa, aby vás pochopili. Máme tady mezi sebou i dokumentaristy, je to tak? This is simply a tohle je takový graf, který pomáhá popsat, jak je to jednodušší v dokumentárních filmech, protože teď se točí velmi zajímavé, úspěšné dokumenty o sociální spravedlnosti. Tam máte publikum, které potom dělá určité kroky, potom co shlédnou váš snímek. Takže to je velmi důležité, aby mohli jednat za vás. Dejte jim prostě ten správný nástroj. Takže tohle je většinou konec mé PowerPointové prezentace, kdy já vám děkuji za pozornost. Ale tady bych to chtěla udělat trošku jinak. Děkuji vám za to, že jste advokáti, že máte zaujaté publikum. Tady bych chtěla položit otázku, jakým způsobem můžete svému publiku poděkovat, aby se nám vrátili, aby zůstali s námi. Jsou to důležité faktory, protože to je součást toho vztahu, našeho vztahu k publiku. Pokud se vrátí, tak je to fajn, je to příjemné, ale já potřebuji, aby byli pevní, aby zůstali v mém světě. Kolik z vás máte víc než 100 lidí na vašem facebookovém profilu? Jak tam ty lidi aktivujete, protože píšete něco na zeď, nebo jak to děláte? Tohle to jsou všechno věci k úvaze, protože i tady si klademe otázku, jakým způsobem se udržíme publikum, jaký vztah musíme vytvořit. Je to vztah, který má dvě strany. Není to jednostranná záležitost. Já bych nejdříve chtěla využít těch 10 posledních minut, které máme, k tomu, abychom odpověděli na dotazy. Pak mám ještě další film, který trvá 4 minuty, který by vám taky chtěla ukázat, ale nejdřív bych se chtěla věnovat otázkám.
Jsou nějaká pravidla pro propagaci na sociálních sítích, co tam můžeme psát na veřejnost? Otázka byla, jestli máme nějaká pravidla, a odpověď je ano. A tyto pravidla můžeme popsat jako nejlepší praxe. Nejdůležitější je si zapamatovat, že jste vizuální vypravěč. To znamená, že vytváříte rozhodnutí o tom, co budete postovat. Nejdříve musíte myslet na vizuálno. Musíte dávat nejdříve vizuální věci, to je klíčové. Za prvé. Za druhé, ptejte se sami sebe. Jsem to já v tomhletom profilu? Pomůže mi to zapojit publikum? Je to moje osobní cesta vypravěče? Pokud ne, tak ten post zvažte. Nemusíte ho dávat. Pokud vy jste vypravěč, typ vypravěče, kde vaše politika a osobní vyprávění je zahrnuto do vašeho vyprávění, dobře, tak tam můžete dát i to, koho reprezentujete, co to znamená. Může to vaše diváctvo polarizovat. Já osobně si myslím, že to je dobré třeba pro mě, protože tím se moje diváctvo nebo publikum jako rozdělí, ale musíte si tuto otázku rozhodně pokládat. No tak lidi, ptejte se. Já vím, že je tady víc dotazů. Pojďte na to. Jak zasáhnout publikum, kde jsou malé děti? Ano, jak oslovit například malé děti pod 12 let, které nejsou na těch sociálních sítích? Tak za prvé, já si myslím, že i 12-letí jsou určitým způsobem na sociálních médiích, ale vaše otázka je velmi dobrá, protože se chcete dostat na publikum, kteří nejsou zapojeni do rozhodovacího procesu o nákupu lístku. Já vím, že to zní možná velmi jednoduše, ale když máme na mysli 14-15-leté, tak tito mladí lidé už si kontrolují, jak utratí své peníze a už dělají svoje rozhodnutí, kde peníze utratí. Takže v tomto případě s nimi můžete mít přímý vztah. 12-13-letí a mladší, tak to jsou lidé, kde rozhodování dělají za ně rodiče, takže tam je potřeba se s nimi napojit na této úrovni. Pokud váš obsah je pro lidi mladší 12 let, taky máme filmové festivaly, které jsou pro tento věk, tak tam můžete maximalizovat vaše snažení, co se týká dosahu prostřednictvím těchto filmových festivalů. Pomohlo vám to? No tak, kdo bude třetí? Zvládnete to. Já vím, že to zvládnete. Určitě je někomu něco nejasného. Tak dobře, když někdo další. Vy mluvíte hodně o publiku. Co mě zajímá, jsou festivaly. Vy mluvíte hlavně o americké základně, o americkém publiku. V Evropě máme přeshraniční publikum, o kterém jste se vůbec nezmínila. Definovala jste, jakým způsobem oslovit přeshraničního diváka. A pak tady je ještě cílené publikum. Pokud byste mohla ještě něco uvést tady k tomu.
Takže přeshraniční publikum a cílené publikum. Dobře, takže velmi specificky. Moje celá konverzace nebyla o americkém publiku, vůbec ne. Moje specialita je publikum mimo Severní Ameriku. Takže omlouvám se, pokud jsem řekla něco zavádějícího, z čehož byste usoudili, že mluvím o severoamerickém publiku. Vůbec ne. Vaše přeshraniční publikum, tady bych navrhovala, že je to příklad globálního publika. Z mé perspektivy, vy jako vizuální vypravěč musíte mluvit k lidem. A je jedno, kde začnete, odkud pocházíte, z jaké kultury. Pokud mluvíte lidsky a budete se dotýkat lidskosti v člověku, tak je jedno, odkud jste. Když mluvíme o cizích filmech, a to je úplně jedno, odkud ty filmy jsou, tak cizí filmy mají trh mimo svoji zemi. Pokud bychom nemluvili o lidskosti, tak nikdo by neměl referenční rámec, jak se k vašemu příběhu stáhnout. Využíváme okruh filmových festivalů právě proto, abychom zasáhli ty přeshraniční diváky. Tam máte 85% volno právě přes sociální média. Máme problém s některými zeměmi, jako je Čína, Irán a tak dále, co se týká těch sociálních médií. Ale 85% zasáhnete přes sociální média. A to můžete využít. Můžete využít síť, okruh filmových festivalů, jak se k těm divákům dostat. Můžete využít sociální sítě, ale možná to, tam to nepůjde tak rychle. Co se týká cíleného publika, tak tam to je velmi zajímavá otázka. Koncept, jakým způsobem vy vyprávíte příběh, tak ten je zaměřen na určitou demografickou skupinu, například 21-leté publikum. Můžete si říct, že vaše cílené publikum jsou muži do 25 let, 18 až 25 let. A jak je oslovit? Tak máme tady celý obchodní model, jak zacílit na toto publikum. Já osobně se domnívám, že pokud mluvíme o vytváření publika, cíleného publika, tak tam přicházíme o větší povědomí našeho filmu. Já tudíž nejsem tak, nemám takový zájem o to, abych oslovovala cílené publikum, ale já se snažím ty demografická data využít k tomu, abych měla lepší dosah a dopad. Například jsem natočila akční film a tradičně, kdo se dívá na akční filmy, jsou mladí muži 18 až 25 let. Když se jim ten akční film bude líbit, tak půjdou několikrát a utratí tam vždycky peníze. Dobře, já vím, že potřebuji se k tomuto publiku dostat a vím, že pro toto publikum ten film bude nejzajímavější, ale jak to povědomí rozšířím? Co když ti muži 18 až 25 let nepřijdou? Co třeba, když budou zrovna na rande? Možná bych mohla oslovit ještě o něco starší muže, kteří ještě o ty akční filmy mají zájem. Pomůže mi to maximalizovat můj dopad a dosah mého filmu.
Dostanu se tímto způsobem k mé cílové skupině 18-25. Pokud bych se snažila získat cílenou skupinu mladých mužů 18-25 let, tak nemůžu tam mít vizuál polibku, ale spíš něčeho, co vybuchuje. Ale pokud by oni vzali s sebou osobu, která je jim milá, tak v tom případě tam ten polibek můžu dát. Ale když se budu snažit prodat můj film mému cílenému publiku, tak bych měla použít svoje všeobecné publikum. Je vám to jasné? Jak si. Možná ještě jednu poslední otázku. Kdo položí poslední otázku, tak bude vědět, jak pokračovat. Co se týká těchto otázek, takže vy pořád podporujete ideu demografických skupin 18 až 25 let, protože já myslím, že takhle už to není. Dneska už je to smíchané. Ano. Dnes je to smíchané. Není na to možné odpovědět, jestli ano nebo ne. Já nepracuji s hollywoodskými filmy, s velkými rozpočty. Tyto filmy jsou zacílené a pracují s velkými demografickými daty. Takže na těchto filmech já nepracuji. Já pracuji spíš na artových filmech, nezávislých filmech a tam je to všechno smíchané. Tam já už nevěřím tomu, že mohu maximalizovat můj dosah tím, že budu oslovovat jednu konkrétní sekci publika. Kdybych pracovala na velkých hollywoodských filmech, tak bych uvažovala jinak. Ale na těch filmech, které jdou na festivaly a které podporují kariéru těch začínajících filmařů, tak tam je to jinak. Takže dámy a pánové, je 12 hodin, já bych vám chtěla poděkovat, protože si myslím, že to bylo opravdu velké privilegium být mezi vámi a doufám, že aspoň něčeho jsme se dotkli, co pro vás bude inspirací a čím se vám některé věci osvětlily. A pokud byste se se mnou chtěli spojit, jsem na Facebooku, to je nejjednodušší způsob, jak se mnou spojit. Velmi ráda se s vámi spojím a ještě jednou moc krát vám děkuji za pozornost.